Ahoj všichni, já jsem nikdy oficiálně netočila nějaké úplně jako Q&A nebo ask nebo něco, kde bych odpověděla nějaké otázky, co vás třeba zajímají, protože jsem to potom buď jako smazala, a nebo to nevyšlo. Nicméně postovala jsem příspěvek na Instagram, jestli bych chtěla psát nějaké jako otázky, co vás zajímají a dneska bych na to chtěla odpovědět. Já přemýšlím, jak ty otázky nějak jako systematicky seřadit, aby nějak jako dávaly postupně smysl. Nicméně první otázka je od Natalie Math a otázka zní: ahoj, mám více otázek, tak jsem se ti alespoň jedna bude líbit. Kam plánuješ jít na prázdniny? Já jsem nikdy úplně nebyla někde jako v zahraničí, třeba u moře, jako v nějaké Asii, nebo třeba ve Španělsku, nebo tak, my jsme byli jenom v Chorvatsku. A tento rok jsme si říkali, že bychom plánovali nějakou jako fakt exotiku. Ale zatím nic naplánovaného nemáme, tak snad uvidíme. Kam bys se chtěla nejvíce v budoucnu podívat? No, tak moje úplně jako dreamed město je Amsterdam. Já vím, že je to hrozně jako mainstream, ale mě celkově fakt jako to Nizozemsko jako celé hrozně zajímá. Ať už se to týče jako druhé světové války kvůli domu Anne Frankové, kam bych se hrozně chtěla podívat do toho muzea, potom tak jako tulipány, a nebo se projíždět takhle v Amsterdamu, to je prostě goal. A Amsterdam je fakt asi snad jako 4 roky moje úplně nejvysněnější město, kam bych kdy chtěla, takže doufám, že se tam jednou podívám. Kdyby se měla v budoucnu buldočka, jak by se jmenoval? Já myslím, že to víte, já jsem hrozně jako ojetá na mopsíky, na buldočky a na bostonské teriéry. A já bych měla psa, tak by se jmenoval Finek. Já jsem tak jako původně chtěla pojmenovat svoje dítě. Já vím, že to jako dost ujeté, jako pojmenovat někoho podle jako postavy z filmu. Ale mně se to prostě jméno hrozně líbí. Já bych samo dítěti asi nedala jako úplně české jméno, ale co jsem tak jako dostala kritiku, tak asi svoje dítě nepojmenuju. Takže pokud budu mít psát, tak ho pojmenuju Finek. Když ne dítě, tak aspoň pís. Přeji hezký rok a doufám, že mi tvá videa budou dál bavit jako teď. No, taky doufám. Další otázka. Tvůj oblíbený obchod po případě e-shop s oblečení. Já úplně hrozně miluju Plant Bear, brácha tam nakupuje a možná jsem to jako trošku od něj jako pochytila. Nicméně v tom obchodě mají prostě takový ten jako Tumblr nebo hipster style a ten obchod já prostě miluju. Potom taky rád nakupuju v Reserve a nebo v Berce. Jaká byla tvoje nejdivnější věc, co jsi dělala jako malá? No, nevím úplně jako nejdivnější věc, ale mi to zůstalo do teďka. Já jsem prostě hrozně paranoidní. Já jsem jako točila dvě videa, proč věřím na duchy, ale já jsem fakt jako tak strašně paranoidní, že to ani není možné. A já jsem fakt jako odmala, já jsem prostě se bála vycházet vůbec jako na chodbu, protože jsem se bála, že tam třeba bude vlkolek a takové věci. A já jsem vlastně na internetu objevila online stránku, jakoby můžete se tam jako projít online jako takovou tour po domě Anne Frankové. Ano, já jsem na to fakt jako ujetla tady na tohle téma. A já jsem to jako našla a můžete se tam vlastně celý ten dům jako projít, pokud vás to zajímá, to klidně dám do popisku. A mluví k tomu vlastně jakoby průvodce a říká, kde co je. A já jsem z toho byla prostě tak jako strašně vystrašená, protože jako je to celkem strašně doma, já se jako bojím všeho. A já jsem ještě k tomu byla nemocná, takže já jsem vymýšlela úplně hovadně, ale já jsem se prostě bála vít na chodbu, protože jsem se bála, že na mě bude čekat gestapo. A nebo jsem jednou šla spát do postele a měla jsem rozhodnuté žalousky. A my máme jako strom, který má jako tak jako hodně rozvětvené větve. A teď já jsem prostě se na to jenom tak jako podívala a teď jsem viděla prostě, jak je to jako tak rozvětvené ty větve. A já jsem myslela, že je to Slenderman. Tak jsem radši rychle skočila do postele a zahrabala jsem se a šla jsem radši rychle jako spat, protože jsem se bála, že mě jako sežere. A já jsem se tomu jako jednou jako v jednom storytimeu jako smála, jak jsem jako věřila na Slendermana, ale mě to prostě zůstalo tady ta paranoida. Kolika ti jsi natočila svoje první vlog? Tak o tomhle bych možná taky mohla jako někdo natočit storytime, nebo to určitě budu někde zmiňovat. Moje takové jako officially první video, tak to vzniklo na ten kanál, tak to bylo někdy v říjnu 2014 a to bylo takové jako moje péče o pleť a DIY na věc, co se nikdy nikdo nevyrobí a tak. Ale fakt jako co jsem točila třeba předtím, to byla jako katastrofa. Já jsem prostě točila třeba Get Ready With Me na vysvědčení pololetní. A viděla jsem to až den po vysvědčení, takže jako, why would I do that? To video mělo 11 minut a z toho 5 minut jsem si čistila zuby. A já jsem to neuměla jako střihnout, já jsem to video uměla tak jako jenom za sebe. Takže to byla fakt tak jako pecička. A předtím jsme třeba jako se sestřenkou točili videa na webku od počítače. A my jsme nevěděli, že to máme točit na YouTube a ne na Google+. Takže na Google+ jsme točili videa, co je v naší kosmetické taštičce. A ta kosmetická taštička byla její mamky a my jsme se jako rozdělovali, co kdo bude ukazovat. A to video mohlo mít vlastně na Google Plus maximálně jako 6 minut, takže tak jsme jako točili. Kdo je tvůj naprosto největší crush? Asi od 11 let, Leonardo DiCaprio. Já vím, že se hrozně lidem prostě třeba nelíbí ani mojí mamce, ale prostě on je tak hrozně hezký a
třeba v Titaniku. To byl úplně největší kočák. A i teď, když jsem prostě přes 40, tak furt je jako dost hot. Takže největší crush Leonardo DiCaprio. Měla bys někdy tu odvahu jít stopem do cizí země? Tak třeba o tomhle, já jsem prostě hrozně snila, že jako ráno vypadnu s tím baťohem na záda, takový jako celosí skauti, a tu karimatku tam a prostě se jako tady stoupnu a budu prostě stepovat lidi a pak jdu někam úplně strašně daleko. Ale myslím, že tady u nás jako na sídlišti by mě ani nikdo nezastavil, no. Máš ráda Kylie Jenner a co si myslíš o Keeping Up With The Kardashians? No, já proti Kylie Jenner nic jako vyloženě nemám, nemám ji úplně jako ráda a je jako hrozně hezká, to musím jako uznat. Celkově jako všechny Kardashianky se mi jako hrozně vzhledem líbí, akorát prostě já je nějak jako nemusím, já v tom nevidím jako nějaký smysl, proč bych jako měla potřebu je sledovat nebo tak. Já jsem nikdy úplně třeba ani nepochopila jako význam módních časopisů nebo něčeho takového. To samé asi nepochopím jako významy těchhle reality show jako Keeping Up With The Kardashians nebo Amerika hledá top modelku a takhle. Já jsem to prostě jako nikdy nepochopila, proč to někdo sleduje. Nechci se vám tím nějak jako dotknout, ale já si nekupuju třeba ani módní časopisy, protože v tom nevidím smysl. Já nevím, já se nechci koupit za 105 časopis, který má 300 stránek a z toho jsou prostě nějaké jako koberce za 400 tisíc, co si oblečí nějaká modelka a vy to stejně nikdy nekoupíte. Já jsem v tomhle fakt jako nikdy nešla žádnou jako pointu a vysledování životu cizích lidí, tak to mi taky jako nepřijde nějak jako normální, jako já jsem viděla asi 3 epizody Keeping Up With The Kardashians a mě to přišlo tak hrozně stupidní. Jako já nevím, já se nechci dívat, jak se někdo jako dívá na něčí jako život, jako první díl byl tuším o tom, že se tam objednali jako holku na hlídání, která chodila bez podprsenky nebo co to bylo a oni z toho baráku pak jako vyhodili, a nebo že Kim nechtěla, aby jakože Chris dělala manažerku, tak ona se jako naštvala a šla si užívat jako do spa a tak. To mi přišlo fakt jako úplně debilně, já to nikdy prostě nepochopím jako smysl, proč bych to sledovala nebo tak. Nicméně, jinak proti ním nic nemám, jenom mi to prostě nedává jako smysl, proč bych se na to dívala. Další otázka je, chci se zeptat, jestli nějak cvičíš. Tak, tuhle otázku jsem dávám hlavně kvůli tomu, že bych to jako chtěla dodržet a teď vám to jako takhle říkám veřejně, abyste mě v tom podpořili, abych to za týden nenechala. Nicméně, když vy se na tohle video díváte, tak já jsem jako na lyžáku a my máme jet jako na lyžáku do akvaparku. Takže já a moje spolučky jsme se rozhodli, že začneme jako velice hard workoutit, aby jsme nevypadali jak špičce. Takže nevím, jestli to i v té době, kdy se na to díváte, jsem dodržela, ale doufám, že jo. Takže ano. Možná o tom někdy ještě budu mluvit, ale zatím to není nic úplně horkého. A poslední otázka je písnička týdne a posloucháš Justina. Jinak jsi hrozně super a mám tě ráda. Nicméně, já jsem jako o Justinu taky nějak jako chtěla mluvit, já jsem ho nikdy úplně moc ráda jako neměla, ale nicméně přijdou mi třeba jako úplně nejvýzdebilní ty memes z roku 2012, kde jako zpěv Justina Biebera se dá přirovnat ke zvukům velryby. To mi přijde fakt jako tak hrozně trapné. Navíc jako Justin se za tu dobu, co dělá hudbu, tak hrozně posunul a já jako jeho písničky mám fakt jako ráda. Je to poslouchatelné, je to hezké, je to chytlavé a já ho mám jako normálně jako ráda. Nikdy jsem ho úplně nemusela, nikdy jsem nebyla nějaká úplně biggest fan, ale mám ho ráda. A teď k té písnice týdne. Já prostě vždycky najdu nějakou jako písničku, kterou si jdu třeba pak týden a pak mě prostě omrzí, takže fakt jako tohle tou písničku týdne vystihuje, takže bych ji chtěla jako pustit. Já jsem tuhle písničku slyšela hlavně jako, že v reklamách na Spotify a nikdy jsem jako nevěděla, jak se jmenuje, a pak jsem ji prostě našla a je skvělá. Já bych vám ji třeba ještě hrozně jako pustila, ale já už jsem ji dneska na Spotify jako poslouchala a teď by to chtěla najít jako nějakou nezremixovanou verzi. Je to písnička Sexual od Naked. Nicméně myslím, že tuhle písničku z těch reklam jako fakt všichni znáte. Já vždycky slyším nějakou písničku a pak naraz jako za 3 měsíce najdu a už vůbec není cool, ale je to hrozně chvíli. A potom písnička, co jsem jako taky objevila od One Direction, já jsem třeba v roce 2011 byla jejich jako fakt fan number one. A tak nějak jsem se k ním jako znovu vrátila, protože ona se už mi fakt jako chybí. Objevila jsem písničku, kterou jsem do teďka neznala, ale je hrozně hezká a jmenuje se AM. Cause we don't know what we're saying, we're just swimming around.
dojemný moment. Nicméně, tohle by pro dnešní video bylo všechno. Chtěla jsem vlastně jenom jako odpovědět na pár jako aktuálních otázek, které vás zrovna zajímaly. Takže se uvidíme příště a mějte se krásně. Ahoj! A taky nezapomeňte na to, my napsat vaši písničku týdne, protože to mě fakt jako zajímá.